Jako, začínám se bát. Viděl jsem hodně hororů, ale tohle. Přesně. Jsem se vlastně snad nečekal. Jako. Já vám to přiblížím. Tak jsem, ne, se přiblížím, jdeme tam. Prostě... Ne, počkej. Moment. Radši. Ale bylo to dobrý. Yeah. Dobrý form. Víte, to se má strašně líbí, kámo. Ale jako... Pfff. Je to závodem? Jo, kámo! Jo? Máš no. Toho napíši s tebou. Prosím, pane, já jsem vrátný. Vrátný! Kundo. Jo, děkuji, děkuji. Je to byl... To se mi strašně líbí, bráško. To je úplně, já že... Já jsem tady v těch lesech pobíhal jako malý tolik let. Jo. Já jsem našel snad jenom jednou, ale tím jsem to nemohl najít, to jsem to hledal a nikdy jsem nevěděl, že to bylo. Ale tohle je bomba. Forest! Úplně, fakt, přišli jsme do ty osady. Do ty osady. Přírodní rezervace. To mám toho, čo se mi strašně líbí. Pojď tu vlásky i... Cože? To je lepka. Ne, ne. Jo, kámo, je to moje lepka, jaký z mého zmrda. Jo, no vole, to je fakt lepka. Hej, děcka, počkej, ukaž na kameru kucit, jsme si fakt nevymysleli. Ne, to fakt ne, my jsme to prostě viděli a orvo mi napadlo, že to je horor. To nechci říct, tohle. To je moje čarodějka nebo co? Pytlák, vole, Lidumil. Co? Předívaný též kolařík. Proč tohle trošku do videa? Či Černý Lojza byl kladenským rodákem, od mládí miloval přírodu a les, kde trávil každou volnou chvíli. První pušku si zhotovil sám ze součástek nalezených na poldovském šrotišti a naučil se z ní mistře střílet. Po příkladu v otce se vyučil hutníkem a nějakou dobu v hutích Poldí Kladno pracoval. Brzy ho však omrzel život při těžké dřině a v prachu a horku a se svým zaměstnáním rázně skoncoval. S nejnutnějším výbavou přes... A to přes... Blablabla. Za to si u lidí vyskoušel. Počkej, možná to dočítej. No. Tam bude nějaká sračka, kterou asi sít nechci. Určitě. Že umřu a tady straší domů, co já nečím to. Je tam, dám tam pak screen, je to celý, a pak si to lidi přečtou sami. Je tam fotku. Jasně. Hej ty vole. To ne, ne, tohle. Jako má to i takovou... Lidi, jako počkej, teď bez prdle, tohle jsme opravdu neplánovali. Ne, tohle ne, koukejte na to tady, jako kdyby tady někdo bydlel. Jsem se podíval. Jestli to nějaký bezdomovec nebude, vole. Zemo. Kárka, vole. Počkej, ty vole, co to tady kurva je? Rozumíš, tomu nebude? Ne. Řekněme, tak... že je to jako atrakce na jeho počest, tomu nevěřím, to je pičovina. Co je tohle? Ty vole, tady to je jako... To je starý. O, tak ne, dřeba mu, ta koza. Hej, tohle se mi strašně líbí. Ty vole, se mi to by se mi líbilo na dvůr, ale krát to nebudu. Jako, to byla fakt štěstí tady to, že prostě najdete vole. Něco takového, prostě náhodou. Pozor, já jsem šel kdysi dávno okolo, šli jsme, zdál se s fotrem, jo. Viděli jsme tady chatu, jsme se divili, co tady dělá, nešli jsme sem. Tohle jsem v životě neviděl. A myslím, tady prostě chatka myslivenská. Ale tohle, ty vole, to je opravdu moc. Tady tohle fojď, nebo fojď taky, nebo tam ukáž, nebo vydělá to dítě. Jo. Jako jsou tady káně, že je tady... To není liška. To je vrka. Co tady je liška? To je liška. Tady je chuj obecný, tady je like ta smajkaj, chuj. No to je tetřev, ne? Take. Dílo, hlas se tomu říkal. Tady máš jméno. Jo, tak. Nesanika. Neznám ani kámu vůbec. Otavní. Ty vole. Poznej a chráň. Já musím jestli kdo to čítuje a podívat se dovnitř, nějaký se domluvíme s někým. Tohle je nějaký... Ty vole, kdo tady může být? Je to zamčený, kámo. Je to... To je divný. A varuju před elektrikou. A já jebu elektriku. Domluvit se s někým, komu to patří, a pak se domluvit a zkusit vypadat dovnitř. A tohle je nádherný. Ale jako tady to je normální lepka zvířete tady to. Jo, to vypadá zrovna něco, počkej. To vypadá nerozbyto hlavně. To je mohl být zobák. Ne, to není pták. To pták jako známka, ale to je jak štěrka spíš nebo něco. Uká, já to i fotím. No. More, jsme našli asi ufonskou lepku. Že to rohy to má tady, nebo co? No, nějaký rohy to má, no. Je ty do piči. Počkej. Je další. Jo. Vole, zuby. To je nějak, to je, musí to je prasete, ne. To je... Srn, tak teď nevím kam. Menší očelist. Uká. Jo, vyfoťte s tím, vole. Vyfoťte.
Je to tam, vole. Dneska, prosím vás, počkej na mě, chlubičku, hele. Jenom si něco říct. Kdyby náhodou jsme potom videu zmizeli, tak prosím vás pěkně, nějak to řekněte nám doma. No, přesně. Tak jemu rodičům mě ženě. To je fakt strašný. A tady je co, vole? Co? Vidíš to? Já se podívám. Jako kříž, OK. Bodák, 2001. Jo? Tady zemřeli, vole. 2000 Sokol. Tady ještě zapalou svíčky. Pecha. Škoda, že nemáme zapalovač. Janka. Tohle to jo, mi zapalilo pár do píče. Jestli jsem si měl vypadat a prostudovat to víc, kámo, protože tohle to je jo, zajímavé. To na internetu můžem zjistit. Pochybuji, to jsi hlibušně, tady nejsi v Praze. Ale tohle je fakt nádherný. Tam bych tady normálně bydlel, opravdu. No tamhle je, můžu udělat oheň. Ne, a tady bych normálně bydlel. Tady, hej, to musí být takový sklidní skutečný. O, bacha. To je sklad. Ty normálně zhoru, kámo, úplně vystřižený, úplně díra, jak si někam do prdele. Jdem pryč, ale já to mám. Tak úplně tma. Já bych tady asi pojíbal. Jo, no. To jako ne, tak ani tak. Jinak lidi, to je fakt náhodou, to je úplně... Ještě jsem řekl, že pojďme doprava. To je ono. Já jsem chtěl jít na poslední chvíli doleva, no. Kámo, já si jdu představit, to je fakt má bydle. Tady. Takhle večer udělám oheň. Tady si takhle sednu a budu šumět. Usnu tady, no, takový klid si nekážu vůbec představit. To je fakt nádherný. Teďka ticho, ne, koukejte, jaký tady je klid. Kámo. Takový klid mi doma. Ale jdeš domů sám a dneska bydlím. Ne, ne. Když jsem poštář takhle pod hlavu a budu spokojit. Tam vevnitř musí být poštář. Ty vole. Ne, žádný, hlavně žádný vlupačí ty pičové nevnitř vůbec. Ale tohle je nádherný a jako... Někým se musím, někým to musí patřit. To je plechový tady to. Tam je komín, kámo, tam budeme kamelní. Je no. Je bomba. Ty vole, hej, já bych s někým domluvila. Kudně mi si tady pronajal, ty vole, fakt že jo. Musí bomba. A ty peří ještě o těch ptáků. Já jsem si koukal někdy. Jo, no, to si vám tady pamatovat, kudy jsme se kudy pojedeme zpátky, jestli trafíme, kámo. Musíme prostě, tohle je skvělý. Opravdu skvělý. Tady na čundr, prostě tady byl v noci, vole, jak se uděláš. Ty vole, jo. No. Hej, půjdem sem, uděláme video. Kdy? Příští víkend? Můžem, no. Je to vyřešený. Bude to trošku challenge, bo to přeci jenom, a si chcete nebo najdete, to je nádherný. Ale trošku strašidelný. Ale je to strašidelný, vole. Když to najdeš náhodou. Ještě tady týpek, vole, z Poldovky, co umřel, vole. Dobře. OK. OK, ještě tady mají pomín, nebo co to je? Bomba, to jo, tady to jo, prostě. Tohle to je dělo, he. Bomba. Vždycky. Tohle u počítače, ve Forestu možná, no. No tam možná, no, ale jinak. Jakože... Já jsem si vůbec nevšiml předtím. Taky ne. To je co? Jestli se teda ztratíme, tak vyříčte Šrekovi, že to je buzerant. A moj ženě? Držovo! OK, no. A počkej, ještě na tu závodu. Jo, jo. A já jdu tam. Strážník. Co děláš, že já tě musím pustit, kam jdeš, jo. Vole. OK, tohle se nebude stříhat. Ano. Pak my se stříhají, to bylo musí být tak, jak to je. Poplatek za vstup ze říše smrti na říše živých. Litr vaší krve. Litr vaší krve. Děkuji. OK, no. Ty vole, to se mi jestli něco zase najdem, tak už za to dám. Ty vole, tohle už zase najdem, jako. Už bych se kurva divil, když naši znova něco podobného. Jako tady tou cestou, tak nej... Pochyboval, jako říká, už jsme si, já jsem si myslel, že jsme se fakt ztratili, no. Já ne, jako já vím přece, a že jdeme přibližně směr, jo. Ale já jsem sám zeptat, kde jdeme. To si musíme zapamatovat. A zapamatovat, já mám hodně, jsem se zapamatoval, tak se trefím znova. A říkám, které jsem tady našel, s fotrem kdysi, tady. Když mi bylo asi, já nevím, ty 10 let, a to jsem si už fakt nepamatoval, že jo. No, uvidíme se za chvilku, nebo až na YouTube. Jo. Uvidíme se, že tam je zajímavýho. Ale jako už je docela tma, tak už, a nevím, no.